Ježiš. Jo, na To HV. jako točíš let's play? Jo. Budem na YouTube? Let's play Steam Speaku. Neslávný. Si to natáčíš a pak na tom budeš honit? Úplně naše hlasy, jo. Ježiš, Hirši, ty vole, aspoň ty nefuj do toho. Já nevím, že to fakt. To nefoním já. Ne, to je máma. E? E? Máma? Drž hubu. Drž hubu. Ježiš, doufám, že si nad tím vyhoní A potom. tady to je majitel Team Speaku. Ona mě už honí. To je skvělý. Chápeš, že to je Slovák, že je narušený? Má 51 ping. Je připojený 13 minut. Doufám, že najdu jeho IP, pak ho znásilním. Ježiš, kolik je? Kolik mu je? 5? 7? No nás. Ty? Co? Jseš mentálně postižený, kurva do prdele, já se musím snažit. Ježiš. Dělej. Dělej. Ne. Jedu. Ne. Ta mrtka zasraná, kurva. Pojď toho mrtku. Dáš ty to je- prdel. Ona je vyjebaná, prostě ta Evelyn. To jsou takový kokoti tohle. Za chvíli bude baron. Kolik? Nebo no? A je tam Ty vole, drak. tady je. Drž hubu a jdi do píči, mrtko, chápeš to? Flashuj. Já nemám flash asi ne, jak bych už se flashnul. Aha, tak ona jde ještě k milionu, bych ji viděl. Hej, jdeme, pojď. To dáme. Já bych si je dal 1v2 v No pohodě. teď jo, když jsme nic nedělali. Mrtky! Tady jde žena a Ježiš, Renda. tady je penta. Já nemám spely. Já nemůžu jít zase pod taveru. Jsi mrtvej. Teď jsem mrtvej i já. Dal jsem triple, jděte ať pušou. Pušuj. Jo, on Ej, on furt si to bude nahrává. někde pouštět při spaní. Až bude Jo, spát, tak si jo, to jo. pustí. Tak si bude strkat prstíčky za zadečku a... A on je z Chorvatska, ty vole. Já vím, já to tam vidím, no. Ale tomu nerozumíme. Ne, protože negr, proto mu nerozumíme, protože z Chorvatska nic neznamená. Že on negře? TS pro hráče a on sem leze, ty vole, když je to nějaký debil. Malej kokot. Jdi do píči už, čuráku. A mě nemíš kiknout, co? Mrtko malá. Jo no. Vždycky já jsem najít, tak se chorvatsky řekne ty čuráku. Už tam honíš? Jo. To si měl to hezky. Dělej! Kámo, jestli je jsem, tak je to Ježiši. naše. Dělej! Tu píči. Ne, já jsem do toho vlez! Jo, heal! Tak Dělej. můžem to ukončit, Dělej, vole. jdeme končit.